Takže ahoj. Já tě vítám u nového dne soukromníka. A i podmítáme. Jde to. A vám ukázat třetí bod. Takže to je ten lomený třetí bod. Tady je rovný. Jo, a tady se kláme sem kvůli tady tomu. Tady nějak normální rovný třetí bod vohnete. Jo, a tady se nám praska je svařené. To je ten třetí bod. Já chtěl někdo vědět. Jo, voráme asi, no teda podmítáme, co to jde. A motor do země nejde. Podíváme vůbec, co vidíte. Asi dobrý. Jako mokrý to asi tolik není. Dobře to nejde. Tak jde o to a kombajnu uňácaný. Protože sůžil a ještě uňácaný, tak tam, kde jeli, tak prostě tam ten pluh skáče ven. Rostaj s tím pluhem jako třeba jedničkou vůbec jezdí nedá. Ani při borbě. On prostě vyskakuje ven. Takže tady s tím jezdíme malá tři, malá čtyři, no tak. Taková sobotní ranní pohodička. Žádný stres. Prostě si jedete, no. Krása. Místo má to leze do hloubky, pak přijde místo a nevím. Prostě, jak to jde umělcaný, jo. Tady ten díl je natáčený po dílu, co jsem nahrál sekání. Počkej, jak... Po dílu, co jsem nahrál sekání čápem, obracení nebude, tak to jste viděli už. Takže bude nahrnování. Asi sběr a tady to bude někde, nevím kdy, ale bude. Vybral jsem si den, každý týden čtvrtek, že mi to taky docela optimální. Teďka těch videí bude dost, takže třeba do prosince prostě budete mít věci. Teďka se to děje hrozně moc naraz, takže tak. Ale jak nám už začala škola, jo? To máme poprdět. Jsme do školy a teď to jdu jenom o víkendu, no. Když chodí domů v 5 odpoledne, tak už nemá náladu nic dělat, no. Já vím, že ten den soukromníka 11 to sekání šápem byl hrozně zprostej, tak to již tak nějak berte nad ledem. A mě to stralo, nepříčetně. To bych mohl pozdravit, tak jestli se na to koukáte, paní Čolko, tak vás zdravím, ne? Dobrej, pozdarec, že, tady můžu. No. Tak s vámi, když se na to kouká, tak mě pak ve škole řekněte. Jste se na to koukala, jo? A tenhle díl, na podmítky, po ovsu. Takže tak, no. Takže tak. No a se pak můžu ještě přihlásit ze souratí, že tady to je pořád stejný, to je prostě
nic novýho, že jo. Doufám, že mě dobře slyšíte. Nebo jestli mě odezíháte z hertu, tak jste dobrý. Indiáni, že jo. Já bych tady zapadnul, ale tak to nevypadá, jenom občas se to podrábne. Je. Jo, a to řízení tady je stopu, no. Třeba bych vám přes zimu mohl natočit něco ve škole, no, ale... Tam třeba bylo něco zajímavého a šlo by to. Jakom tam jezdíme s traktorama, že já nemám obor. Probobte, že polní práce, tak to nemám. Já bych vám něco natočil, ale mě to ani nebaví, ale... Jako nebavilo by mě chodit do školy s tím, že ohle půjdu jezdit se Zetorem a s příradličákem vodat pole, to by mě vážně nebavilo. To mě baví doma a radši dílna, že jo. Taky proto mám obor oprava zemědělských strojů, že jo. No tak tady jde třeba do země jak blázen. Jako co jsme to tak měřili, no, tak co si tak myslím, tak by to mohlo být tak 10 cm maximálně místama. A spíš si myslím, že tak 5 až 8, no. A tak je to taky taková adekvátní podmítka. Prosím vás, odebíjejte mě, mám tam prostě pořád moc procent neodběratelů, tak mě sdílejte na Instagramu, ať se dostanou co nejvíce lidem. Dejte jim tam ten odběr, všichni co nemáte. Lajkujte, komentujte a ptejte se na otázky, kde mám se o čem s váma bavit. Krasný, no. A nekoukej na to video a ti psát komentář, co tě zajímá, jasný? Posíte najdu. Klidně mějte dotazy, učíme o sobě, mě to je jedno, já vám, když to nebude chovostivý úplně zas, jo, povadá, tak vám to zodpovím. No, abyste nevěděli, na koho se kouknout. Kdybyste kapku volného času a chtěli byste se koukat na handlivé stránky, jo, rozumíš? Takové nám do popisku jako ví ty youtubery, ne? Co jsou na tom podobně jak já? Ten výběr, že jo, Agrofarma, Lovotní, Kladyboy. Já prostě nenaučím se říkat, vole, Masterix, Masterix, Mux, nebo já nevím. Všichni víte, 69, 69, 11, Zetor, modrej. Cezek Farming, že jo, taky dobrý typek. Co tam ještě je? Javagol, LPB Zetorák, Venda natáčí, tak na ty se pojďte koukat, všechno budete mít v popisku. Tam už jsem někoho z vás nezapomněl. To jsou borci, jsou na tom dobrý. Aký Zetory, na ty koukejte. No a já se vám asi přihlásím. Až při souhradě zatím.